Takže čau lidi, já vás vítám u novýho videa. A dneska to bude z Warcraftu. Jako já jsem Moravia. Jo, dneska to bude z Warcraftu. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. Jestli jo, tak zanechte odběr, like. A my dnes budeme hrát Kit PvP. Tady. Kit PvP. Mám jenom tyhle ty tři, já to moc jako nehraju Warcraft. Ale je to mega dobrý server. Na to, že jako třeba to není jak SGčka velký, tak jako koukej na ty mapy. Tak pohoď, týpečku. Cítit na nějak lagu? WTF? WTF? Aha. To se mi tak nějak jako nepovedlo. Ale ty umřeš. Ty spajdře. Mě by zajímalo, jestli tady mají hackery. Týpku. Já tě tam nechám. Ten týpek má takový lagy, až to není možný. Já si dám tank. Jsem tank. Koukejte, co mám. Ale nevím. Co mi vadí, nemůžu speedovat. Tak to vůbec nejde, ale s tankem. Je, ups. Ty vole, nějak mi to dneska nejde. Jestli chcete, tak můžu jít hrát i Kvéplay. Ty dva první jsou dobrý a tyhle jsou špatný. O, tak to bylo pěkný kombo. Já nechci bojovat rukou. Neboj se mě. Teď jsem tady já. Já se tady úplně na pohodu killím. A oni tady se docela jako... Jim to moc nejde. Jo, tak jako po chvilce mě zabijou, protože mě dojdou ty poušny. Týpku. Já myslím, že tenhle kit je docela dobrý. Když si to teda nehodíte na sebe, jak já teď. Já potřebuji tyhle ty dva na sebe. A tyhle hodím na ně. Drink me na lie. Tak to je easy, tady to. No, tak tenhle týpek to trošku umí, ale na mě nemá. Já vždycky umřu úplně zbytečně. Proč? Proč? Jako někdy budu i rageovat, jo. Jau. Do psího hovna. No tak teď jsem dead. Prostě když si to hodím prostě na sebe, tak to pak je jako těžký, no. Jo, tak tady týpek jinak umí PvPčko. No tak ten mě vyklep jak... Doufám, že se vám tohle video líbí z PvPčka. Mě jako osobně PvPčko docela i baví. Ten týpek, pojď! Nebudeš mě vyklepávat jak řízky. Ale fakt jako...
bombardace! Týpek umře. Jo, tak tohle vyklepáváme k nic úplně. Jak si ho tady dáváme? Já jsem měl málo hápek. Já nebudu tým, chápeš to? Já chci tady fajtit. Jako tady u toho videa moc nebudu mluvit, jo? Já se s tom můžu posrat. Kolik mám zabití? A mám jenom 6 killů. Killstreak, tak já jdu killstreakovat. Ale týpku, ty... To je toho, prostě tady toho týpka úplně na klid vyklepnu. Myslím, tady to, jo, toho červenýho. Ale tam toho prostě to nejde. Dík, že jsi mě boostnul. Jako... Oh, shit. Pojď mi heal, plus. Proč bys to dělal? Proč bys mě zabijal? No dávej mi hýl, dík. Nice. Jo. Jo, no to...